Dobrý večer, vážení přátelé. Tak máme opět pondělí a dneska bylo opravdu krásně. Já jsem byl dneska, měl jsem nějaké cestování a dokonce, když jsem přijel do Polabí, tak tam mi teploměr na autě ukazoval 16 stupňů. Tady nahoře, co jsme my, protože my jsme o nějakých 230 metrů výš, tak ta teplota byla nižší, ale i tak bylo krásně. Takže dneska večer máme jarní rovnodennost, to znamená, že je první jarní den, když se to bere jako po 24 hodinách. Dříve se říkalo, že 21. března je první jarní den, ale to bylo po dnech. Takže vítejte, vážení přátelé, znova v nejkrásnějším ročním období na jaře. Protože já jaro osobně nejvíc ze všech ročních období miluju. Je to nádhera, když je čerstvě zelené všechno, to je taková svěží vůně. Zkrátka, já nemám rád zimu, nemám příliš rád veliká vedra přes 30 stupňů, jaro miluju. Takže vítejte konečně v období jara. Tak to byla ta příjemná zpráva. Teď ty nepříjemnější zprávy. Dnes se i v českých médiích objevilo, že se setkal čínský prezident Xi Jinping s Vladimírem Putinem. Zaujala mě tam jedna věc. Víte, politika je o symbolech. Když tam byl Macron, když tam byl další nějaký představitelé, tak je Putin přijal u ohromného dlouhého stolu, že seděli od sebe, já nevím, 3, možná 4 metry. Se Xi Jinpingem seděli u malého konferenčního stolku vyzdobeného květinami. Tam sedávají takhle blízko u sebe přátelé. No a samozřejmě se to na západě neobešlo bez analýz, komentářů, politologů, novinářů, politiků a všeho možného. Co z toho na tom západě vyplývalo? Já bych řekl, že nejpravděpodobnější byly ohlasy ze Spojených států, kde přece jenom svoboda slova jí mají zakotvenou v ústavě, stejně jako my, jenomže tam tu ústavu na rozdíl od nás alespoň trochu dodržují. U nás už se nedodržuje vůbec nic. A tam oni tvrdí, že by to mohlo být velmi významné setkání, protože by se mělo jednat, a pravděpodobně se to i jednalo o tom, nejdůležitějším, co teď ve světě panuje, a to je válka na Ukrajině. Já jsem přesvědčen o tom, že právě o tomto problému bude Putin se Xi Jinpingem jednat. Čína navrhovala opatření, aby se ukončila válka. Bylo to podle mého, když jsem si to přečetl, tak jak to bylo zprostředkované, tak pokud to tak skutečně bylo, tak to bylo poměrně spravedlivé pro Ukrajinu a bylo to vzhledem k tomu vývoji té války trochu tvrdé vůči Rusku. A já se domnívám, že stejně jako Jaroslav Bašta, a ať už mi za to nadávají, že jsem mírový štváč a já nevím, co ještě, ale já si myslím, že opravdu jakýkoliv mír je lepší než zabíjení lidí navzájem, kteří se ani neznali, nic proti sobě nemají. A těch mrtvých tam přibývá každý den. Už další dva, jak jsem se dočetl, naši čeští dobrovolníci v řadách ukrajinské armády přišli o život. Já to nechápu. Nechápu, proč čeští lidé jdou bojovat do války, která se nás netýká. To jenom ti naši představitelé, a k tomu se dostanu, proč to dělají. Tvrdí pan Fiala, že jsme ve válce s Ruskem, tvrdil před časem, paní Černochová, náčelník generálního štábu, že se musíme připravit na velkou válku, dělají se všechny opatření, zákonná opatření na tu mobilizaci a dokonce američtí politologové tvrdí, že americký establishment nebo ten deep state to poručil té americké administrativě
najet na válečný rozpočet. To znamená, že když se najíždí na válečný rozpočet, maximální peníze, které si tam někde vyrobí tím přidáváním těch nul, tak jdou na zbrojení. Na rozdíl od mírového rozpočtu, kde to zbrojení má menší díl, menší procento, tak tady maximálně se zbrojí. Dokonce jsem se dosvěděl z amerických oficiálních médií, že se nestačí Evropa ani Spojené státy posílat Ukrajině tolik střeliva, kolik by Ukrajina potřebovala. Dokonce tam napsal jeden ten vojenský analytik ve Spojených státech, že Ukrajinci střílí tak rychle, že se tam nestačí dovážet náboje do těch kanónů, on myslel. A teď o tom setkání Xi Jinpinga píší, že by to mohlo mít rozhodující vliv na průběh celé války na Ukrajině. Spekuluje se, a prosím to opakuji a zdůrazňuji, spekuluje se, že by se na této schůzce měl dohodnout Vladimír Putin a Xi Jinping na pomoci ve zbrojním průmyslu směrem z Číny do Ruska. Oficiálně se to nikde nedozví, ale protože mají podepsanou hospodářskou i vojenskou smlouvu, tak první výsledky toho jednání naznačují, že by se mělo utužit spojenectví Číny a Ruské federace. A velmi zajímavý jeden fakt, a znova říkám, politika si je o symbolech. Xi Jinping, když jede na nějakou návštěvu, tak jede vždycky jenom na jeden den. Oni to mají předjednané, domluvené, on tam jede, aby to stvrdili. Do Moskvy přijel na 3 dny. I to hovoří nebo vypovídá o tom, jak Xi Jinping této schůzce, jaký dává míru důležitosti. Jsem zvědavý, co se tady dozvíme z našich médií, jsem zvědavý, co se dozvíme z cizích médií o výsledku této schůzky. U nás se začala projednávat možnost odvolání paní Pekarové. Ale co je zajímavější, začínají trestní stíhání lidí, kteří na Facebooku anebo v různých sociálních sítích paní Pekarovou, Adamovou, křtěnou Markéta urážejí. Co je to urážka? No stačí, když o ní někdo řekne, že je nebetyčně hloupá. A už je to prý urážka této osoby, když já se osobně domnívám, že to slovo hloupá je ještě velmi a velmi lichotivé. Takže tady jsme vážení nejenom na počátku 50. let. My jsme tady v době Böhmen und Mähren, protektorátu, protože tam se za pomlouvání Adolfa Hitlera tak se zabíjelo, vraždilo, popravovalo. Tady ještě nemáme trest smrti, ale budou padat tresty. Takže tady se za chvílku nebude smět vůbec mluvit. A teď jednu věc. Dočetl jsem se taky, a je to všeobecně známo, že pan Stanjura chce dostat z lidí ještě víc a víc peněz, a tak zdvojnásobí daň z nemovitosti. Daň z nemovitosti je daň nemravná, protože je zdaněný materiál, který je postaven a získán z již zdaněných peněz. A když byly ty daně z nemovitosti poměrně nízké, tak to lidé dokázali a mohli uplatit. A navíc ty peníze takto získané šly do rozpočtu města, kde se ta daň vybrala. Takže ne města, jenom ale i obce. Čím větší město, tím víc baráků, tím větší příliv peněz. A za to se potom financovaly třeba rekonstrukce kanalizace, chodníky, zkrátka infrastruktura toho města. Byl to velmi, velmi, řekl bych,
významný podíl na rozpočtu města a obcí. Tahle ta protilidová, protičeská vláda, nebo pan Stanjura to tak oznámil, tak chce zvednout na dvojnásobek, zatím na dvojnásobek, daň z nemovitostí, ale i to některým starodůchodcům, kteří tam v těch baráčcích žijí už, já nevím, třeba třetí, čtvrtou generaci, tak jim to přinese velmi vážné finanční problémy. Ale to není všechno. Evropská komise se zkrátka rozhodla, že bude naplňovat teze nového světového řádu, který od 60. let prosazuje nastolení, a teď si potržte klobouk, jedeme z kopce, komunismu. Protože nový světový řád odmítá soukromé vlastnictví. On nechce, aby lidé vlastnili nemovitosti. On nechce, aby lidé vlastnili pozemky, aby vlastnili chaty, zahrady, ale dokonce nechce, aby vlastnili osobní vozy a vůbec dopravní prostředky. Čirý komunismus tady chce nastolit nový světový řád. Konec konců už se o to pokoušel, protože to byli právě oni globální mocipáni, kteří vymohli pro Vladimíra Iljiče Lenina dva vagony plné zlata na svržení carismu. Carský režim byl v Rusku po staletí pevný, měl to řád. A ten se potřeboval rozbít. Všechno pevné a řekl bych životaschopné se musí rozbíjet v rámci nastolení chaosu a řekl bych šílenství a zabíjení ve vzájem. Samozřejmě Vladimír Iljič Lenin to splnil. Jeho druhý úkol byl přijmout potupný Brest-Litevský mír, při kterém přišla ruské impérium, tehdy to bylo ještě opravdu impérium, tak přišla o 40% evropské části území a 40% obyvatel. To bylo také nařízené, proto to Lenin za ty peníze splnil. Pak se vymknul, nastala občanská válka. A když se potom vymknul, naprosto vymknul kontrole Stalin a začal dělat věci prospěšné nikoliv pro mocipány za mořem, ale pro ruský lid, tak se proti němu museli vyprovokovat druhá válka. Ta první válka vznikla kvůli tomu, aby se zničily velmocenské vztahy tady v Evropě, protože se to těm mocipánům bankéřským sídlícím buď na anglickém London City, anebo New Yorkském Manhattanu, tak to se jim nelíbilo. Museli se zrušit dvě velké velmoci, Rakousko-Uhersko a ruské impérium, tedy carismus. No, podařilo se to. Takže teď oni chtějí, a to jsem se dočetl, nejenom zvýšit daně, to chce náš Stanjura, ale Evropská komise, vážení přátelé, už vydala usnesení, že do roku 2050 budou muset být všechny soukromé domy, všechny domy, ale i soukromé domy, mít ty takzvané tepelné štítky. To znamená, že jsou zateplené a že odpovídají tomu sníženému odběru energií na teplo. To je v podstatě likvidace většiny starších soukromých domů, jejichž majitelé jsou již v důchodu a nebo jsou obyčejnými lidmi pracujícími ze svých mozolů. Protože zateplení takového starého domu vychází kolem 100 000 korun, jak tam psal jeden odborník na to zateplení, a mnoho, a ty důchodci už na to vůbec nemají, ale to je včetně oken, výměny oken. A to ještě není všechno. Do toho roku by také byly povinné instalovat solární zařízení. A já jsem se schválně dneska podíval na internetu, kolik asi by tak bylo funkční solární zařízení, a aby to fungovalo,
Tak ono to je problematický, protože ono to nejvíc funguje v létě, ty soláry, kdy je nejmenší odběr elektriky, zaprvé se nesvítí, netopí, neběží čerpadla a já nevím, co ještě. A v zimě většinou ten solár nefunguje, anebo funguje velmi omezeně, jenom když jsou slunečné dny. A takový solár je dalších až 150 tisíc korun, možná i víc, pokud by si ti lidé chtěli pořídit a budou muset zřejmě pořídit ty baterie na to nabíjení. A to je totální likvidace, protože kdo to nebude mít, tak dostane takovou pokutu, že ji nebude moct zaplatit a na to vlítnou exekutoři a ty už ho normálně toho člověka z toho domu vyštípou. My jsme snad jediný stát v Evropské unii, nevím, jak to mají bratia Slováci, ale myslím, že ani tam to tak není, ale u nás tady v podstatě jsme exekutorským rájem. Tady u těch malých pokut, já nevím do kolika, do 5 000 nebo kolik, tak když ti exekutoři to nemůžou do roka vyhnat, vymoci, ty lidé nemají z čeho splácet, tak tyhle ty malé exekuce se promějí a končí. A teď si představte, co ty exekutoři vymysleli za svinstvo. Oni těm lidem, kteří neplatí, tak oni za ně zaplatí splátku 1 korunu. A tím se opět prodlouží o ten rok, nebo kolik, doba, kdyby se to mělo ten malý dluh prominout. No a samozřejmě na to oni si dají ohromný penále na práci a takhle. A já nevím, třeba ze 3 000 korun dlužné částky, když ten člověk na to nemá, tak během nějakých takových 2, 3, 4 let, kdy to takhle prodlužujou tou korunou zaplacenou, protože v tom zákoně je napsáno, když ten člověk má snahu platit, tak se to prodlužuje, tak se to vymáhá, tak oni to zaplatějí a ty lidi připravějí o baráky. Tohle to bude následovat, až se nebude moci ti lidé uplatit ty zaprvé zvýšené nájmy, teda daně z nemovitostí, za druhé to zateplení. A pak jsem se dočetl i to, že Evropská unie, Evropská komise hodlá tou elektromobilizací v podstatě zamezit soukromé vlastnictví osobních vozů. Protože se změní zákony, tak jak to bylo za minulého režimu, kdy jsme nebyli majitelé těch vozů, ale držitelé a tím pádem ten stát může kdykoliv to auto sebrat jako škodlivé, nepotřebné. Zkrátka si cíl totiž je jediný, aby lidi neměli vůbec žádnou rozhodovací možnost. Za prvé, zruší se platby v hotovosti a budou jenom platby přes karty ten bezhotovostní styk platební. No a tady mají zbraň pro každého, kdo se jim nebude hodit do krámu, když jedním kliknutím mu zablokujou tu kartu a nedostane skoupit ani vodu ten člověk. Potom už nás pomalu zbavují dětí, protože v mnoha státech na západ od nás, třeba ve severských státech to platí už delší dobu, že tam, když děti 12, 11 lety, 13 leté požádají o změnu pohlaví a rodiče jim to nechtějí dovolit a podepsat, tak jsou ty děti těm rodičům odebrány a dány jako do státních výchovy, do státního ústavu nějakého a ty rodiče jsou trestáni. Takže nás připraví o vlastní děti. No ale to je zase jenom postupný krok. Protože rodiče, kteří se budou rozhodovat, že budou mít děti a kdyby se tohleto rozšířilo a další věci, když si dítě třeba stěžuje, že ho rodiče nutí, aby utíralo nádobí nebo když nemají myčku nebo aby po sobě uklízelo binec, který nadělá
a to dítě si stěžuje, tak ty rodiče jsou trestany. Mnoho mladých manželství se proto rozhodlo, že děti raději mít nebude, anebo partnerství. A to je další důvod depopulace země a hlavně depopulace Evropy. Další krok, který přijde, bude zákaz veškerého domácího pěstování rostlin, potravinových rostlin a domácího zvířectva. Už si vymysleli, že se musí vybíjet chovy drůbeže, chovatelům drůbeže nařizují, že nesmějí mít ty slepičky volně pobíhat v nějaké ohradě po zahradě, ale musí je mít někde zavřený v baráku někde. Čekám, že letos, počítám v létě, se tady objeví a kvůli tomuhle ty ptačí chřipce se vypráskali už 10 000 chovů a 10 000 slepic. A pak jsem četl nějaký příspěvek nějakého člověka a já nevím, jestli je to pravdivý, nebo jestli to je jenom jeho názor. Když jsem tady říkal, že my bydlíme vedle lesa, že je tady hodně ptáků a já tady žádné mrtvé ptáky se válet nevidím, a ten člověk mi napsal, že jsem pitomej, protože ta ptačí chřipka nejde na ptáky, nezabíjí ptáky, ale zabíjí právě tu drůbež. Jo, tak já teda nevím, jestli je to ptačí chřipka, no tak by to mělo postihovat především ptáky, že jo. Ale říkám, nevím to. Nejhorší na tom bylo, že jsem zažil případ, kdy jedné staré paní v jednom městečku nebo městyse, ti pověřenci v těch bílých hadrech, tak jí zabili papouška, který v životě nevylítnul na dvůr, na venek, byl jenom zavřený doma, to znamená, že by se nemohl nakazit tou chřipkou, tačí vůbec. A přesto jí toho papouška, který ho měl asi 15 let, taky ho utratil. A pak jsem se dozvěděl, že tu paní, ona byla sama, byla starší ta paní, že jí to natolik rozhodilo, že z toho nakonec umřela. Protože psychický stav nemoce podporuje dobrý psychický stav u zdraví. No a já počítám, že během letošního roku tady se najednou zázračně, kromě prasečí chřipky, jo, to je africká prasečí chřipka, a já jsem se dočetl, že ty viry, ty prasečí africké chřipky, nejsou schopni samostatně se přenést v chladných oblastech a nejvíc jsou postiženy pobaltské státy a sever Polska, no protože tam se hodně pěstovala ta prasata. Takže jak se to tam dostalo, když jsem se dočetl, že ty viry to nepřežijou, že jsou to z Afriky, že to potřebují teplo. No a teď se tady objeví myxomatóza, já jsem o tom přesvědčený, a nařídí nám vybít ty králičí chovy doma. Zkrátka potřebují z nás udělat totální otroky. A co proti tomu dělat? Proti tomu se dá bojovat jedinou věcí. No tak dvě věci, ale tu druhou věc já nepovažuji za potřebnou. To je revoluce, to násilné revoluce se mi nelíbí, mi se nelíbí násilí. Ale jsou to volby. A v těch, jak známo, a já to budu říkat pořád dokola, i když jsou lidi, kteří mi za to nadávají, my jsme jako čeští voliči v globálu celý, všichni, tři poslední volby totálně projeli, takže jsme umožnili téhleté sebrance vládnout. Od sněmovny přes senát až po prezidenta. A budou nám to dávat sežrat. Takže ty demonstrace jsou potřebné, aby ta vláda viděla, že s nima spokojení lidi všichni nejsou. Čím větší demonstrace, tím lepší. Ale musíme se, teďka bude třeba demonstrace 29. března v té Ostravě, bude to pořádat SPD proti Fialově vládě, ale já se ptám, i kdyby se nakrásně podařilo tu vládu donutit nějakým způsobem k tomu, aby padla, nevidím to jako reálné a realistické, ale kdyby, zamýšlel se vůbec někdo, co by se dělo potom? Samozřejmě byla by úřednická vláda jmenovaná jejich prezidentem Pavlem. To znamená, že je naprosto zřejmé, jaká by to vláda byla. Ale potom by musely být předčasné volby.
A jak by dopadly? Jenom, já jsem v tomto skeptik, právě po zkušenostech z posledních 3 voleb, 3 voleb. A proto tady burcuju, aby se to říkalo mezi lidmi, aby se to už neopakovalo, protože by se jenom vyměnila jména, ale doktríny by se jeli dál. Nebyl by tam třeba pan ministr vnitra Rakušan, byl by tam nějaký jiný člověk z téže strany nebo z jiné strany pětikolky a jelo by se ve starých kolejích pořád dál, protože takhle hovoří tradice posledních 3 let. 3 volby český národ volil špatně. Samozřejmě bylo tady spousta voličů, kteří volili jinak. Ve sněmovních volbách propadlo přes 1 000 000 hlasů. A tady je druhý problém. My jsme se snažili spojovat ty opoziční, řekl bych, jednotky, ty opozice, tu celou tu opozici jsme se snažili sjednotit, no ale ono se to nedaří. A dařit nebude. Protože na rozdíl od 5 kolky, protože tam vznikly 2, nejdřív to spolu, to byla ODS, KDU, ČSL a TOP 09, KDU, ČSL a TOP 09 by nebyly samostatně vůbec volitelné. A aby se tam dostala Pekarová, tak ji tam dali na první místo kandidátky hned. A ta druhá koalice byla Pirstán. Oni to měli jednodušší. Oni byli u koryt. Oni měli slušné peníze. Byli většinou ty lídři v parlamentu. A lidi vždycky volejí podle lídrů, že jo. Kdežto u té opozice v tom parlamentu nejsou u koryt ty vůdci a snaží se mocí mermo se to toho těm korytům dostat, se dostat do toho parlamentu. A tak namísto toho, aby jeden takový, nebo druhá, nebo já nevím, kdokoliv, aby řekl, no já teda se nechám napsat někam dolů na tu kandidátku, hlavně a jdeme jenom 1 kandidátka, tak takový lidi já neznám. Všichni mají touhu se tam dostat. Aspoň to 1,5%. Nejlépe 3%, aby jsme dostávali 4 roky pravidelně peníze. 1,5% to je jednorázová odměna od státu za hlasy. Proto se ta opozice nikdy nemůže spojit. A nikdy se nespojila ani jinde ve světě. Proto tihleti globální mocnosti, ty globalisté, někdo tomu říká nový světový řád, proto ovládá stále více a více zemí. Kanada, Austrálie je plně pod jejich kontrolou, teď se snaží o Evropu. Jediný, kdo se tomu vymyká, je Afrika, která si zachovává zdravý rozum a brání se jí. Takže vážení, položme si otázku. I kdyby se to nakrásně podařilo, a já tomu nevěřím, že by tahle vláda padla, co by se dělo potom? Kdo by tam byl? Zamyslete se nad tím. A teď je jedno důležité sdělení mám pro vás. Já vám přečtu celý, poslal mi to Jirka Kobza. A poslouchejte pozorně, protože mi napsal, vážení přátelé, Evropa v posledních 50 letech zažívá bouřlivý vývoj společenských ideologů a ideologií, mnohdy vysoce dekadentních, multikulturních, s důrazem na individualitu a popírání úlohy klasické rodiny. Při současném hodnotovém vyprázdnění společnosti v Evropě to vše zdůrazňuje aktuální důležitost konzervativního chápání tradic, společenských hodnot a především svobod. Tažení Evropské unie proti nezávislosti národních států je přímým ohrožením konzervativních hodnot národů. Toto se hluboce odráží i na vývoji společnosti v České republice. Z této situace vyvstala potřeba nutnosti diskuze o dalším směřování společnosti podle konzervativních hodnot, pravicových stejně jako levicových. Proto společně s iniciativou Zachraňme náš stát pořádám konferenci na téma konzervatismus v České republice a ve střední Evropě a jeho další ideologické směřování. Účelem této konference
je nejenom popsat situaci konzervativců a otevřít diskuzi o budoucnosti, ale především nabídnout konzervativním kruhům v celé republice možnost společného ideologického směřování. Jako hlavní řečníci vystoupí Jiří Kobza, poslanec parlamentu České republiky za hnutí SPD, bude mít úvodní slovo a přednášku na téma rozdělení současné společnosti na progresivisty a konzervativce, kdy obě části zahrnují pravici i levici v České republice. Dále vystoupí Milan Uhrík, poslanec Evropského parlamentu, předseda slovenské politické strany Republika s názvem toho vystoupení Konzervatismus na Slovensku a jeho perspektivy. Dále vystoupí politolog a vysokoškolský pedagog Ivo Budil s příspěvkem Konzervatismus v České republice a ve střední Evropě a jeho další ideologické směřování. S dalšími referáty vystoupí Michal Semín, vydavatel a publicista, název jeho referátu Úloha církve v obraně konzervativních hodnot. Dále vystoupí filozof Jiří Hejlek, jeho vystoupení má název Potřeba konzervativní filozofie v dnešní rozkymácené době. Dále vystoupí Ilona Švihlíková, ekonomka a děkanka Vysoké školy obchodní, s příspěvkem Sociální konzervativní ekonomie jako záruka hospodářské stability, a vystoupí tam Monika Piloni, publicistka, s tématem Konzervatismus v Itálii, konzervativní ideje a hodnoty v programu a praxi Salviniho Légy. Následovat bude volná diskuze. Bude moderovat tu diskuzi Tomáš Doležal. Účast na konferenci bude možná pouze pro pozvané hosty a akreditované novináře. Termín konference, jak to potom k tomu řeknu svých pár slov, je 29. dubna 2023 od 13 do 19 hodin. Je to vstup do sálu, už bude možný od 11 hodin. Místo konání je Dělnický dům Kamenné Žehrovice, ulice 1. máje 246. Srdečně vás na konferenci zvu. A teďka s tím pozvaním, protože se obával Jiří Kobza, že by se mu tam mohli nacpat nezvaní hosté, například jedna z nejvíc prolhaných novinářek Ciroková, ta je opravdu totálně ta, co napíše, je lež, tak je potřeba, aby se na lidé, kteří by tam chtěli jít, tak aby se přihlásili na mailu Jiřího Kobzy z poslanecké sněmovny, mají ten, když si dáte do vyhledavače Jiří Kobza poslanec, tak tam máte SPD, poslanec sněmovny, tak tam máte i jeho služební mail, tam se můžete přihlásit na tuto konferenci, pokud byste měli zájem. A my jsme se už se Soňou dohodli, že se jako Svobodné rádio na tuto konferenci podíváme, to znamená, že už jsem s Jirkou dneska mluvil a není vyloučeno, že z toho budeme dělat přímý přenos. Přičemž jsem Jirkovi odmítl, protože tam vystupovat jako řečník, protože moje úloha není vystupovat na žádných akcích, ale tady v rádiu. Takže já to jakoby toto odmítám každému a vždycky. Ale opakuji, jsou to Kamenné Žehrovice, ulice Dělnický dům, ulice 1. máje 246. A když si najdete Facebook Jiřího Kobzy, tak tuto pozvánku tam uvidíte a tam je potřeba, abyste se vy, kdo byste se tam chtěl prezentovat, tak abyste se tam přihlásili. Právě proto, aby se tam nedostali nějaký ty dezoláti, ale z druhé strany, protože oni nazývají dezoláty ná. Takže to je tato věc. A ještě bych vám, mě požádali, hledám, požádali mě
páni biskupové byzantského patriarchátu, tak, abych tady přečetl a zveřejnil dopis, který posílají papežovi. Já nejsem věřící, nicméně si biskupského patriarchátu, teda byzantského patriarchátu, vážím, protože jeho představitelé žijí naprosto jinak než většina kléru. Oni totiž žijí tak, jak hlásají. Většina těch papalášů, prelátů, káže vodu, pije víno. Tady opačně. Tady opravdu oni žijí tak, jak káží. Takže přečtu. Diagnoza doby a misie modlitby. Mají to na jejich stránkách i ve formě videa. Současné křesťanství s duchem tohoto světa je neplodným fíkovníkem. Podmínkou, aby nebyl vyťat, je, že začne nést ovoce pravdivého pokání. Krátce si uvědomme diagnozu doby, ve které žijeme. Dnešní člověk nejenže nevnímá hřích, ale často nevnímá ani realitu. Mnozí žijí v irealitě či virtuální realitě. Jsou zahlceny nekonečným tokem informací z televize, internetu, smartphonů a přitom duch světa je dnes obzvlášť demoralizační, rozkladný až sebezničující. Je nutné se proti němu postavit. Ovládl veřejné mínění natolik, že nastolil skrytý diktát. Do nastražených pastí chytá už i malé děti. Zákony dnes absurdně stanoví, že děti mohou už ve 12 letech podstoupit drastickou operaci změny pohlaví, tedy zmrzačit se na celý život, a rodiče je nesmí ani varovat. Duch světa využívá lidskou zvědavost a vtahuje do závislosti. Zlozvyky zotročují, a to mnohdy i celoživotně. Nejvíce je dnes mládež zotročována smartfony. Nejde ale jen o utrácení drahocenného času. Mladí lidé z nich přímo pijí duchovní a amorální otravu. Nasávají návody k nečistotě nejrůznějších forem. Ta ubíjí duševní i duchovní život a nakonec vede i k degradaci fyzického života. Navíc totéž je dnes dětem a mládeži vnucováno i ve škole při takzvané sexuální výchově, která propaguje všechny LGBTQ zvrácenosti. Mladí lidé se stávají otroky nečistých vášní, které otevírají dveře dalším hříchům a závislostem, alkoholismu, narkomanii, hracím automatům, falešnému duchovnu spojenému s okultismem, tedy s mnoha formami věštění a magie. Nová forma závislosti na sociálních sítích skrze smartfony vede k fixaci na falešné, ale neustálé oceňování své osůbky. To vede k nebezpečným extravagancím a v případě neuznání pak nejen k depresím, ale v některých případech dokonce i k sebevraždám. Perspektiva takové generace je tragická. Neschopnost zodpovědnosti, neschopnost založit rodinu, neschopnost komunikace s druhými. Předkládat současným lidem takzvané akademické křesťanství je zcela neúčinné. Současný člověk potřebuje obrácení a změnu životního stylu. Dnes k obrácení musí být vedeny už i děti, jinak dětská psychika rychle vstřebá všechno to zlo, které rafinovaně a přitažlivě nabízí lživý duch světa. Platí duchovní princip. Jaké podmínky se vytvoří, takový duch přijde. Musí být proto vybudován křesťanský životní styl. Člověk pak začne vnímat potřebu komunikace s Bohem ve vnitřní modlitbě. Bez ní nemá ani světlo, ani sílu a postupně duchovně odumírá. Tak tady to je dlouhý, tak já to zkrátím. Příklad. Jistý muž asi před 30 lety zašel do pravoslavného chrámu, aby se pomodlil. Před ikonostasem klečelo 5 starších žen. Byly to ženy, které
Tragická smrt drahého člověka motivovalo k uvědomění si reality smrti, která čeká i je. Prožili své obrácení, jejich zpověď byla veřejná. V chrámě byly jenom tyto ženy a kněz. Báťuška položil první ženě otázku. U kolika věštkyn si byla? Uvědomuješ si, že tolik ďáblů do tebe i vešlo? Odříkáš se všech těchto démonů? Žena vážně kývla hlavou. Věřila si kartám a horoskopům? Hledala si uzdravení u léčitelů, skrze které působí okultní energie? Sem patří i reiki, nevím, co to je. Používala si takzvané homeopatické léky, jejichž podstatou je okultní magie? Praktikovala si pohanské meditace? A ona řekla, všechno to jsem dělala. Kněz jí řekl, otevřela se s démonům, kteří jsou za okultním věštěním a magií. Odříkáš se jí nyní? Žena odpověděla ano. S kolika muži si v minulosti hřešila a kolik si zabila vlastních dětí potratem? Žena s pláčem odpovídala na všechny otázky. Za své hříchy zasluhuješ peklo, pokračoval kněz. Ježíš ale za tvoje hříchy zaplatil svou smrtí. Uvědomuješ si to a lituješ svých hříchů? Žena kajícně se přiznala a byla do hrudi, jak litovala. Takže ona nakonec byla spasena. Takže na závěr jenom přečtu to, že se mají lidi modlit. Byzantský katolický patriarchát vyzval a vyzývá k odvádění desátků času Bohu. Je to 2,5 hodiny denně. Patří sem svatá hodina od 20 do 21 hodin, pokud možno rodina se modlí společně. Druhá hodina modlitby je soukromá. Během dne dodržujeme 7 krátkých modlitebních zastavení. Při vstávání v 9 hodin, ve 12 hodin, v 15 hodin, 18 hodin a 21 hodin a před spánkem. Vše dohromady tvoří 2,5 hodiny. Tak dále tady ukazuji, jak se modlit. Takže tato modlitba pomůže, tady píši na závěr, tvoje modlitba a pokání je jako namáhavá práce kolem neplodného fíkovníku. Začni a vytrvej celý rok. S radostí pak budeš sklízet ovoce, a to už v čase, ale hlavně na věčnosti. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, a Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři. Takže tím jsem v podstatě splnil přání pánu biskupu. A teď ještě na závěr mám tady jednu záležitost, na kterou mě kladla na srdce, abych o ní řekl. A Soňa, za feudalismu, vážení přátelé, lidé museli platit desátky. To znamená, že platili desátý díl buď kněži, nebo ale spíš pánovi. Každý desátý díl svého zisku, tedy 10%. A teď si vezměme a vidíme to podle toho, kdy u nás začíná den daňové svobody, se to jmenuje. To znamená den, kdy přestáváme dělat na daně a jsou do toho započítány všechny daně a den, kdy začínáme dělat na sebe. Ten den daňové svobody se neustále posouvá a posouvá a dneska už je začátkem července. To znamená, že víc než půl roku, když to spočítáme dohromady, pracujeme na odírání lidí za svou práci státem. Takže 70% daní. Všech, ať už je všechny vememe na hromadu. Za feudalismu to bylo 10%. Kde byla větší svoboda? Za toto bychom měli bojovat, aby se zrušilo. Jenomže oni místo toho už začínají uvažovat, pan Stanjura, že se bude muset změnit DPH, to znamená zvýšit, že se bude muset změnit spotřební daň, to znamená opět zvýšit, a že se budou muset zvyšovat i další a další daně, například sociální a zdravotní, protože to není pojištění, ale daně. Za chvíli se obávám, že budeme
80% svých výdělků povinně odevzdávat státu. A to je, vážení posluchači, to je takové svinstvo, kterému rovno není. A pokud, opravdu já to říkám už tady kolik let, pokud se nesjednotíme a nezačneme házet za hlavu všelijaká ta ega a tohleto všechno, tak se to nezlepší. Tak, vážení, to jsem vám chtěl jenom dneska říci a podívám se na vaše SMSky teďka, jestli tady jsou nějaké, jenom co se mi to otevře tady. SMSky tady žádné nejsou, dotazy tady žádné nejsou. Takže asi nebudou dneska žádné dotazy, takže si ještě budeme povídat o tom, co jsem tady mailu a můžete i volat, když budete chtít volat, telefon mám zapnutý, mám ho tady na očích. Tak a já se podívám, jo, tady mám maila, který mi pan píše a dává mi video, jak to bylo s panem Ševčíkem a jak to bylo s tím panem Jaroslavem Popelkou, který tam byl s tím mikrofonem, megafonem. Já jsem tady totiž řekl, že nevím, já jsem tam nebyl, a že nevím, kdo vyzval k tomu stržení ty vlajky na tom Národním muzeu. V první řadě je to zrůdnost dát ukrajinskou vlajku a jakoukoliv cizí vlajku na jeden ze tří symbolů státnosti v kamenné podobě. Jeden ten symbol je Pražský hrad, druhý je Národní divadlo a třetí je Národní muzeum. A to je opravdu svinstvo. Tak mám tady telefon, tak já ho vemu. Dobrý večer. Já zdravím, dobrý večer, Antonín Vozík z Kladna, zdravím vás, pane Kapal. A jak jsem vám moc chtěl poděkovat, jak čtete tu knížku Kouzlo vodních par. To je velice pěkná, příjemná četba, jo, když se to poslouchá. No. A zároveň se mám chtěl ještě popřát, když tomu je to dopředu, ale všechno je nejlepší k narozeninám, hlavně hodně zdraví a hodně sil a vydržte to, no, protože jsem... Jinak, co se týče té knížky, tak já jsem právě zvažoval, já mám ještě jedno téma na další knížku a zvažoval jsem ji a já jsem potom řekl, já napíšu pohodovou knížku z doby, kdy ještě svět byl krásný. A protože jsem chodil na ryby, tak vzniklo Kouzlo vodních pár. Tam je to moc hezky, že to poslouchá. Děkuji vám moc. Díky moc a díky za přání. Děkuju. Naschledanou. Ano, vážení přátelé, takže to, když už jsem to nakous, tak já mám ještě v plánu další knížku, až dokončím tuhle, protože to píšu průběžně. A současně píšu i ten cyklus populárně historický, teď jsou ty nejstarší říše světa a oba dva ty materiály jsou velmi, velmi časově náročné. A takže jakmile dočtu knížku, nebo dopíšu knížku Kouzlo vodních pár, protože píšu dopředu, tak mám v plánu napsat knížku, která už nebude tak pohodová a měla by se jmenovat, zatím mám pracovní název, jak mě fackovala politika. Takže to by mělo být o té politice zase. Tak uvidíme, jestli se mi to podaří. No a jinak ještě tady k tomu se vrátím k tomu panu Ševčíkovi. Natočil to tam někdo a tady mi píší, že ten megafonista byl právě Jaroslav Popelka, známý pod jménem Slávek Popelka, zakladatel Holešovské výzvy, který to tam burcoval, no a který už byl za to pokus strhání, už byl nějak trestně stíhán. Takže to nebyl žádný provokatér, ale byl to aktivista. Další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapile, zdravím vás a všechny posluchače Svobodného rádia. Prosím pěkně, musím vám říct především, že si vás vážím se i vaší statečnosti. Přece jenom je třeba kus odvahy říkat ty věci, které říkáte, ale přece jenom bych měl
jednu výhradu. Vy často nenecháváte mluvit lidi, kteří vám trochu odporují. Minule jste mě přerušil za 2 minuty a říkal jste, že to je moc dlouhý. Já vám chci říct jenom k tomu pořád, jak mluvíte o komunismu. Jak jste mluvil o tom, že aby soukromé vlastnictví zmizelo a že to bude novodobý nějaký komunismus. Především chci říct, že idea komunismu je bezstřídní společnost. Bezstřídní společnost rovná se komunismus. A to, že chtějí sebrat majetky lidem, to neznamená, že bude bezstřídní společnost, ale ta třída nejvyšší, ta třída nejbohatších zůstane. Ale tak to není žádný komunismus. Tady právě zmíně, tady zbyde, prosím vás, jedna třída. A to budou bohatých, bude třída otrokářů a třída otroků. Takže nebude jedna třída, budou dvě třídy vždycky. Bude jedna otrokářů a třída... Necháte mě mluvit taky chvíli. Bude jedna třída otroků a velmi úzká skupina těch vládnoucích otrokářů. To nebude třída, to bude velmi úzká skupina. Takže tady budou jenom otroci. Jenom jedna třída. Nebude jedna třída, budou dvě třídy. Třída otrokářů a třída otroků. Já se nebudu s vámi tady hádat o filozofických těch, protože tomu zřejmě nerozumíte. Vy třída, určitě ano, ale... No ano, já jsem to studoval. Tak prosím pěkně, musíme končit, protože prosím, bude... To je vaše oblíbené, jakmile no, protože, odpověd, tak pane, okamžitě učnete. Víte, tak pane, já vám řeknu jednu věc. Já vám řeknu jednu věc. Vy, když chcete, tak mi zavoláte. Já, když nechci s vámi mluvit, tak mám právo vás vypnout. Jistě. Chápete jako to? Takže nashledanou. Já nemám rád lidi tohohle toho typu, kteří se tady chtějí hádat. A tenhle ten člověk už se volá, já ho budu muset nějakým způsobem zablokovat, protože zkrátka jsou lidi, s kterými já mluvit nechci. A tenhle ten člověk k tomu patří. Kdyby mluvil normálně, ale on jede, tak má holt smůlu. Já totiž mám na rozdíl od něj tady to tlačítko. Takže my si dáme teďka pár písniček a já doufám, že po přestávce budou volat lidi, kteří budou chtít diskutovat a nebudou se chtít hádat. Tak máme po přestávce a já jsem zase tady. A omlouvám se, že mi tam unikla skladba, já to budu muset z playlistu vyhodit. Já jsem tam chtěl dát Skládanku od Františka Nedvěda, to je krásná písnička, ale ono to je z toho koncertu, co byl ten naletný, já jsem tam byl, byl to nádherný, akorát mi tam pan Novotný vadil, já ho nemusel nikdy, takže se za to omlouvám, pana, já ho nemusel nikdy. Tak vážení přátelé, vzhledem k tomu, že tady není jediný dotaz, není tady jediný, ani jedna SMS-ka nic, což vždycky bylo, takže pokud nemáte žádné dotazy, tak ten pořad zruším a dáme tam něco náhradního, protože já už jsem řekl všechno, co jsem chtěl říkat a je to pořad s posluchači, možná, že vás znechutil ten člověk, ale já opravdu s některými lidmi se bavit nehodlám. My tady nejsme od toho. Víte, jak to chodí v normálních velkých těch rádiích? Tam to totiž je tak, že se ten telefon veme a je tam zpoždění nějaké a oni si ty takovéhle podobné telefony tam vůbec nedávají a vemou někoho jiného. A vypadá to jako přímý volání do vysílání, ale není to tak. Takže tady u nás to je tak, že ty lidi přímo volají a my nejsme schopni ho eliminovat. Tak
Dobrý večer, Pepo. Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia a chci vás prostě pozbudit, vážený pane Kapale, neberte si tady těch jejich hodně, ale oni to brzo pochopí, jo. A pak se to obmění, chápeme, jakože ono se tam nakonec dosadí lidi, kteří rozumí tomu životu, jo. Protože člověk musí být v tom životě jak hodnej, tak i zlej, bohužel ta doba to vyžaduje. Jo. Ano, ano. Ano, to vyžaduje. Ano, nelze být jenom jednostranný. Jinak, Pepo, že vás slyším, ke včerejšímu svátku všechno nejlepší přeju. Ona už vám psala Soňa za nás, za všechny. Ano, děkujeme, děkuju. Soničce jsem odepisoval, moc si toho vážím. Ten Josef byl tenkrát hodně populární, jo. Já vím, že vždycky byly plné hospody, dneska už ty hospody neexistují, dneska už je to všechno úplně jinak. Jo, buď to jsou jenom nějaký herny na rohu nebo bary, jo, už to vůbec není tak, jak člověk vždycky přišel a seděli tam ty otcové, ty štamgasti a dávali ty rozumy, my jako mladí jsme se tomu smáli, ale dneska to chybí, dneska tohle to právě víte, chybí. Pepo, já jsem nikdy nechodil do hospod, protože mě to nějak moc nebavilo, takový ty hospodský řeči a tohle, mě to nebavilo zkrátka, tak jsem tam nechodil. Ale tam, co jsem bydlel v Boleslavi, tak tam byla jedna vyhlášená hospoda u Aňka a já jsem tam dneska jel okolo, protože jsem tam musel něco zařizovat a já jsem zjistil, že ta hospoda je zrušená, protože tam zkrátka lidi nechodili. A dřív tam, jak jste říkal, tam chodili ty strejcové a probírali tam, já jsem si vždycky smál, já jsem říkal, když tam člověk přišel do té hospody, to byla taková venkovská hospoda, jo, taková obyčejná, protože ta Boleslav byla... Já právě, když jsem se učil na Zedníka, tak jsem chodil právě do Dox, na Máchovo jezero a tam bylo právě úplně, jsme k tomu říkali zátiší a my jsme chodili do zátiší. A tam byl prostě člověk, který sbíral i armádní helmy a takový prostě válka klasický. A měl nejlepší klobásu prostě v okolí. On měl nějakého zborniště prostě farmáře nebo jakoby řetníka. Jo, a on mu to dodával. A to byla nejlepší klobása za 20 korun tenkrát. 19 stála. 19 korun. A k tomu byl zlatopramen 11, asi za 7,50 nebo za 8 korun. Takže v té době prostě bylo opravdu, to se nedá srovnat s dneškem. Jo, co, nedá se to. Je to úplně diametrálně odlišný a stalo se to během 20 let. Víte, já když jsem začal stavět, tak jsem tu, jak říkám, do hospody nechodil. A tenhrát jsem potřeboval, protože jsem to stavil své pomocí, jenom ty odborné práce jsem si sjednával firmu, tak tenkrát mi jeden můj známý říká, prosím tebe, ty když scháníš nějakého řemeslníka, tak jdi do hospody, tam se poptej, tam vždycky toho řemeslníka najdeš. Ano, a tak to bývalo. No, takže já jsem tam přišel a jsem scháněl, potřeboval jsem topenáře. Mě taky takhle dělal ještě tenkrát, když před 11 lety. Takhle, ještě to tady fungovalo před 11 lety, když jsem koupil tuhle tu 100 dolů. Takže před 11 lety normálně, jak říkáte, pane Kapale, jsem přišel tady do hospody a normálně běžtáme za tím, on je klempíř a on ti ten okapuť udělá. Ano. Mně to taky říkali, tam běžtám, já jsem scháněl topenáře a přišel jsem tam, sedl jsem si, neznal jsem se s těma lidma a říkám, hele chlapi, neznáte tady nějakého topenáře, který on tamhle sedí, no tak jsem mu tam poslal Frťana Rumu, že jo, ten hospodský to tam přines, no a ukázal na začátek, mě, jo. Pro začátek, tak jsem tam k němu šel sednout, no a měl jsem domluvenýho topenáře. Je to tak? Ano. Takhle to chodí, chodí mezi lidma. To není jako, že někdo to politicky určí a že vám přijde nějaká jo, vlastníte třeba, já nevím, nějaký
já to, víte, ty družstva takový nebo něco dneska, ale že vám chodí nějaký jeden člověk nebo firma, která vám něco spravuje, tak to nefunguje, musí se ty lidi, dřív to fungovalo mezi lidma, právě takhle. Přesně tak, ano, ano. A dneska to funguje jenom na telefon, domluvě, pak přijedou nějaký Ukrajinci, udělají vám to špatně, ale už se zase nedomůžete, že vám to udělali špatně a je to začarovaný kruh. Ne, to mi povídejte. To mi povídejte. My máme známýho jednoho takového... Začíná pršet u nás. Čo, tady já to nevidím. Jarní, ale takový jarní. Jo, nefouká. Hele, my máme známýho takového řemeslníka, který má pár zaměstnanců a oni jsou to takový ti opravdu jednodušší lidé. A já jsem potřeboval, aby mi rozřezali a rozštípali dříví, protože já už ve svým věku to nezvládnu. Jo? Udělali to teda dobře, ale ten jeden idiot mi rozštípali špalek. Tak jestli to udělal z, nechtěně, ono se to nikdy stane. Jako, jo, když ne, tam byl špalek, no, udělal vysoký záměrně, špalek, tak, když potřebuji třeba naštípat dříví na zátop, nebo z takového. No, a najednou koukám a špalek je pryč. No. Takže on to bral šmahem. On to bral. Takže já teďka musím schánět špalek. A v dnešní době to je docela složitý. No právě. Já tady mám kamaráda, ale zase bydlím daleko, takže já mám kamaráda na pile, takže u mě to problém zase třeba takový není jako pro vás, ale vím, že v dnešní době to je velký problém sehnat špalek na štípání. No tak já zase budu objednávat příští rok dřevo, a tam se vždycky jeden velký silný kmen najde, takže se to toho dá uříznout, ale do té doby nevím, na čem to budu dělat, když budu potřebovat. No, ale to jenom kdyby a aby, jo, protože nevíte, co vám dovezou, pane Kaple. Takhle vždycky vozej nám to celý léta, vždycky se tam, jsou tam opravdu velkýni. Slušní lidé. Jsou tam veliký klacky, jako jo, veliký kmeny, který mají průměr třeba 40 cm, jo, nebo 50 taky. A z toho se dá jo, udělat špalek. Tak říkám, musí být komunikace s tou firmou, musí to být nějaká zkušenost, jo, a člověk si to právě, to je ten život, že jo, že člověk musí prostě takhle poznávat ty okolo a nestranit se a řešit všechno jenom telefonem. To nejde. To. Já jsem právě, a další věc taková, já jsem dneska byl, jak jsem říkal, na tom jednání, na tom Berňáku. A tam je takový areál. Se nehádat, tam je takový areál, prosím vás. A tam byla hospoda, kde se ráno chodívalo už ty lidi na snídaní do toho areálu. Jo, tam jsou úřady všelijaký a to. No a člověk si tam, když měl, či musel čekat nebo měl čas, tak si tam mohl dát kafe a odskočit si na záchod. Mm-hmm. No, to hospoda zavřená. Je to prázdný, zavřený, protože se tam hodně uživili. Jo? A co jsem se ptal těch chlapů potom, proč přestali chodit do těch lidových hospod, tak ty chlapi říkali, no když si k tomu pivu nemůžu dát cigáro, tak se na tu hospodu můžu vykašlat. Takže se, říkal mi ten známej, takže se scházejí u nějakého chlapíka, který měl taky 100 dolů, a on si z té stodoly udělal takovou jako místnost, tam si vždycky objednají nějaký to pivo, koupili pípo, tam si to pivo otevřou, dají si tam kecají tam, mají tam televizi a tam si u toho v té stodole klidně zapálejí, že jo, pokecají. Hlavně je si poradit a umět reagovat na tyhle ty nesmysle. No a právě proto ty hospody zavírají, jo. No právě, no to je cílený. Tady, pane Kapale, bylo, když jsem opravdu, tady bylo 6, zbyly 2, nářiště a kostel. A teď ta paní prostě na tom kostelu taky fungovala, ale teď zdravotní nějaký problémy, jo, takže většině to je zavřený a zbylo jenom to hřiště, jo. A to je taková klubovnička malá, jo, pro celé město, jo, takže oni se teda nazývají městem, ale to je vesnice. Jo. Oni to převzali od horní police, protože horní police byla prostě tenkrát, tady bylo 3000 jeptišek. Tady byl klášter.
v horní policii už v 16. století. A tady bylo 3000 jeptišek tenkrát ubytovaný na zámku. Jo, tady ta historie je taky tluče tomu človíčkovi tak, na srdíčko. Pepo, díky za zavolání. Já se podívám, jestli mi tam přišly nějaké ty dotazy další. A ještě jednou všechno nejlepších svátků. Děkuju moc a držme se a doufám, že neskončíte tenhle pořad, Vladimíre, a myslím si, že se ještě posluchači ozvou. Uvidíme, a přeju uvidíme. Přeji všem hodně pevné nervy a velké zdraví. Hlavně to zdravíčko, ano. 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 Takže tak, děkuju. Tak jo, díky moc, Pepo, naschle. Tak. Já se podívám, jestli tady jsou nějaké dotazy. Nejsou. Nejsou, tak jsme si mohli s Pepou povídat díl, ale nemá to. Já jsem myslel, že tyhle ty pořady jsou docela zajímavé a hlavně proto, aby se lidi mohli volat. Takže tady je další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Jirka Pardubice. Já volám hlavně proto, pane Kapale, vážený pane Kapale, protože jsem vám zkoušel posílat SMS-ku během přestávky hudební a ještě nedošly potvrzenky, tak jsem vám zkoušel psát i na vaše osobní číslo a tam taky nedošly potvrzenky. Jak je to? To znamená, že tam bude nějaký problém, protože aby na vaše pořady nebyly žádný ohlasy. No právě. To je výjimečný. Ale nepřišlo nic, takže já to zkusím ten telefon restartovat potom, jestli já se náhodou. Já bych asi tu svou přečet s dovolením. Ano, přečtěte. Takhle s váma hovořím a pak půjdu poslouchat. Takže já jsem psal dobrý večer. Prima nedávno v pořadu Party uvedla, že kandidátem na soudce ústavního soudu je Mareček Benda. Ano, já vím. To je hrůzná vidina, čím asi bude ústavní soud obsazen. A v poslední partii štěkal Rakušan na paní Vildumecovou, která sdílela video, jak bezdůvodně útočí těžkoděnci na lidi u Ukrajinského muzea na Václavském náměstí, že šíří dezinformace. Žádný argument, co je na tom záznamu, prakticky reportážním, které jsou z různých úhlů, prostě desítky, co je na tom dezinformačního, ten dobytek doslova sfetovaný mocí, ale neuvedl. A to je přesně tak. Ono, oni to neuvádějí, protože nemají ty argumenty. Jo, ale štěkal teda, jako kdyby byl v těch půtej. Je to těžký, ale o tom Marku Bendovi, já jsem si pamatuju, když tehdy ho vyštudoval, takže že ta disertační práce nesplňovala parametry. Ona má určitý předepsaný velikost, délku, takže on to neměl, on to od někud odšlep. A ještě toho měl málo, tak tam místo 12 písmen dal veliký písmena, aby ty listy zaplnilo, no bylo to směšné všechno. No bylo to v té pověstné době na té pověstné fakultě. Ano, Plzni, plzeňská fakulta, ano. No, takže, ale víte, to je typické. Byla tady doba po 48. roce, kdy nebylo důležité ani vzdělání, ani odbornost, ale knížka, členská legitimace. Ano. Dneska se do té doby vracíme. Nejenom s tím, že není potřeba žádné odborné znalosti, nic, mnohdy se to podivně vyštudované, takových případů tady bylo víc. Ale vidíme to u mistrů, že jo? Ano, ale je důležitá příslušnost. Takže máme se na co těšit, máme tady zpátky po republiku po roce 48, 50. léta jsou jak vyšitá. No já k tomu můžu říct jedině, Bůh nás opravdu chraň a snad ty lidi nějak procitnou. Je tady obrovský problém to generační přerušení, protože jak se říká, chceš-li porazit nepřítele, vychovej mu děti. Ano. To se mu přesně povedlo, protože já jsem měl tu kontinuitu. Ještě praprababičky jsem zažil, pradědečky, který dokonce ještě vyrůstali teda za císaře pána a měl jsem tu kontinuitu, potom babička s dědou byli v odboji, byli teda bohužel v tom takzvaně špatným, takže potom po vratu 48 byli celkem dost šikanovaný a poznamenalo to celou naši rodinu, ale
prostě měl jsem tu kontinuitu té výchovy, abych si dával v té škole pozor na ten jazyk, ale doma jsme jako si to říkali, jak ty věci jsou. To všechno dneska mladým strašlivě chybí a s prominutím, promiňte ten výraz, ale budou si ty huby muset omlátit a někteří si je nepochybně teda omlátí drasticky v budoucnu. Ano, oni to netuší. Kurz. Ano, oni vůbec nemají. My jsme právě byli jako varovaní před některýma chybama, tím mezigeneračním předáváním té zkušenosti, neopakovat ty chyby. A to je bohužel ten kontinuální cyklus je přerušený dneska. Ty lidi, který chodí... Tuhle jedna paní psala a tam na tom seznamu se proti ní strhla teda obrovská bouře, když říkala, že mladým jako chybí poznání a tak. A tepalí tam nějaký, já jsem pak napsal, ta reakce byla docela kladně hodnocená, jsem říkal, no a kritizuje vás tady takovej, co jde do té školy nebo do té práce, co postavil jeho táta nebo děda, po nějakém mostě, co postavil jeho táta nebo děda, jede tam možná tou tramvají, kdy jsme byli tou velmocí, která jich vyráběla nejvíc na světě, a tak dále, a to všechno si neuvědomujou a dneska penzisti jsou pro ně na, možná, že zvažujou o nějakých jako opatřeních, aby taky je depopularizovali a přitom vlastně třeba i ty jižanský národy tam žijou v té vazbě a je tam úcta k těm starším generacím právě proto, že jim něco dali a předali a bez nich by tady ani nebyli. Ale to je přesně ono a tohle je úmysl. A podívejte se, když jste vzpomněl na tu mládež. Když se v roce 1933 dostal k moci Hitler, tak o rok později k němu přišel takový mládežník, vedoucí mládeže později, to byl Baldur von Schirach. Ano. A ten mu říkal, když dejte mi pod palec mládež, ano. A za 3 roky máte národ nacistů. A bylo to vidět, že byl úspěšný Baldur von Schirach, taky byl souzen v Norimberku, protože nejhorší, když se bránil Berlín před koncem války, tak nejfanatičtější a nejhorší byly ty děti ve věku 14 až 17 let. Jo? Ty byly fanaticky zblblí. Ti dědové, který ten Volkssturm, který tam nahnali ty starý pány, tak ty, když viděli, že to je marný, tak zahodili flinty a vytáhli bílé jádra, vzdali se, protože chtěli přežít. Ti mladí, ti byli fanatičtí. Právě tím, že z nich udělal ten Baldur von Schirach ty nacisty. A tyhle ti mladí, kteří tady jsou, tak mě připomínají Sofoklovu hru o Atlantidě, kde takhle nahoře byla bojně pomsty Nemesis. A tam na tom, na té scéně si hráli malí děti a už tam s tím zvukovým efektem, že to bylo divadlo, tak se tam valila ta ohromná vlna. To byla tsunami, jakoby, jo. A ty děti si na tom písku, na tom břehu hráli a ta Nemesis, bohyně pomsty, tam prohlásila větu: malé oběti, netušíc svůj osud, si hrají. Je to, to je přesně popsané chování a jednání těch mladých, kteří netuší, do čeho ten svět nás je vtahován a netuší, co je tady bude v tom světě čekat. Nás staré už to tak nebude bolet. Je ano. A o to je to smutnější. Já musím naprosto souhlasit a jinak se teda omlouvám, že jsem takhle vás držel, chci dát prostor i dalším. Možná s těma SMS-kama mají podobný problém, takže... Já zkusím restartovat telefon. Už se mi to jednou stalo. Snad to lidé slyší a ještě se to pohne, ale byla by hrozná škoda rušit pořad, to by jsme všichni byli smutní z toho. Děkuji moc. Mějte se hezky. Mějte a děkuji za všechno. Pozdrav i všem vás a hlavně zdraví. Naschledanou. Naschledanou, díky. Tak já se podívám na ten telefon. Já to takhle restartuju, protože opravdu je to podivné, je to docela možné, ale ono mi to nepřišlo ani na ten soukromý telefon. Ne, nic mi tam nepřišlo.
Takže zkusím to restartovat a jestli to tam nenaskře. Tady není, ale už jsem to jednou stalo, že přestali chodit. Funguje telefon, ale SMSky možná nejen. Takže podíváme se na to, jestli se to nějakým způsobem obnoví. A no, trvá mu to nějak dlouho. Oni tyhle ty telefony, chytrý telefony, oni jsou chytřejší než já. Tak tady se mi to neobjevilo, ale je tady další telefon. Takže dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra. Já vás zdravím. Já vás taky velice zdravím, velmi, velmi. Tak poslouchám, jak je prý něco s těma SMS-kama. No, nechodí to. Nechodí to, aha. Já jsem se teď rozpomněla, že jsem vám asi před dvouma dněma teda poslala SMS-ku ne k pořadu, ale s prosbou tehda, jak jste mě vyzýval, já jsem chtěla ten telefon na pana Budkýho. Jo, tak to SMS-ka se mi tam objevila dneska se mi tam objevila až. Jo. Až jo? Ano, aha. Dneska se mi tam objevila. Já ji posílala asi včera, dneska určitě ne, bylo to dřív. No, já se mi tam objevila dneska. Takže já telefon na pana Budkýho nemám, ale zeptám se, Soňa ho má, takže já vám ho pošlu z týhletý SMSky zpátky, jo? Dobře, budu ráda, děkuju. Prosím. No má to nějaký spoždění, teda koukám ty SMSky. Teda ano. Už jenom podle toho, že ta moje teda opravdu dorazila dneska, byť byla posílána, myslím, buď včera nebo předevčírem, no. Já jsem se tam včera koukal a nebylo tam, to přišlo několik SMSek najednou a mezi nimi i ta vaše, takže jsem si říkal, že musím potom si odsoní říct na to telefonní číslo na pana Budkýho, já ho nemám. Jo, takže vám to pošlu, jo? Dobře, moc děkuju. A jinak já jsem teda nějak nestihla poslouchat první hodinu, ne, že bych nechtěla, ale tady byl asistent, tak to je vždycky takový to pracovní, že se snažím taky, aby se tady něco, aby se nějak posunuli práce. Ale moc jsem se zasmála, jak jste povídal, jak mám pán rozštípal ten špalek, no. Tak to opravdu, jako se si říká to opravdu, jako to je inteligence. No právě. No, ale nejhorší je, že fakt to takhle je, no. A ono prostě, co budou dělat, víte co, v podstatě ta ekonomika je držená prostě Husákovýma dětma. Ano, zatím ano. Oni se nás teď bojej, že půjdeme do důchodu, teda už jsem, ale v invalidním, tak ostatní půjdou později, no a možná ještě později, když to budou prodlužovat, jo. Já to vůbec nedovedu představit, jak to chtějí natahovat, že budou lidi 68, jako jo. To já jsem nedávno, paní Věro, čet takový lékařský pojednání nějakého člověka, ale bylo to na mainstreamu dokonce, kde on říkal, že člověk mentálně i fyzicky je schopen pracovat maximálně do 65 let. Po 65. roce, že už ty síly ubejvají. Já to vidím sám na sobě. Já jsem do 70 let každý rok zvládnul rozřezat tou motorovou pilou a na cirkuláce to podle velikosti těch kmenů, protože mi vozili dvoumetrový, někdy taky čtyřmetrový. A takže jsem to zvládal a po té 70 už mi to nešlo, protože je to fyzicky namáhavý a to tělo už to zkrátka nezvládlo. Já si nedokážu představit. Docent Vanenčík hovoří o tom, že by lidi měli chodit do důchodu normálním věku, aby měli nějaký taky delší dobu dožití a užili si to. Ale ti, kteří by nechtěli a měli na to, by mohli pracovat a měli by se mít líp. Ale to měl zřejmě na mysli lidi, kteří by pracovali duševně, ale fyzicky si neumím představit, jak by třeba zedník nebo další řemeslník dělal třeba v 70 letech 8 hodin denně, no to je nepředstavitelný. To je nepředstavitelný opravdu. Ale zrovna jenom s chodou okolností jenom povím ještě takový malinký úryvek, který dneska tady byla zdravotní sestřička domácí zdravotní péče, a je tak nějak 32, ale byla jenom s chodou okolností, byla v Paříži na víkend a povídala, jak se tam demonstruje, vlastně oni tam demonstrují, protože jim chtějí zvýšit ten odchod do důchodu z nějak 62 na 64. Ano. Jenom pro zajímavost, že nám teda z 65 na 68. A mimochodem tam demonstrují, neodvážejí odpadky, jsou prej, je to tam sice krásný, ale těch odpadků je tam prej strašný.
nedej bože, že začne být teplo, to bych teda jako, to nevím, co tam s tím budou teda dělat, jako, no, jako doufím, že tady ještě odváží odpadky, nebo se taky budeme přizpůsobovat Francii a Paříži a nebudeme odvážet odpadky, tak to doufám, že ne teda. Tady se tak stávkovat nebude. No, asi ne, no. Ale jenom právě jsem se s ní bavila a přesně jako je 32, jo, už teď jí bolí třeba páteř, já jsem jí radila něco, tak já jsem invalidní, já prostě mám nějaké zkušenosti s ortopedama a tak dále, ale přesně jak jsem jí říkala, jako vy to prostě nezvládnete, ale oni si nedovedou představit, co bude prostě ve 40, co bude v 50, co bude v 60, že vlastně, já říkám, jo, teď ještě máte ty síly, jo, prostě dobře, 32, to ještě nebyly ani Kristovy léta, že jo, ale prostě co bude dál, a oni řeknou, no tak my nebudeme mít důchod, a já říkám, co budete dělat, jako oni nemají absolutní představu, prostě nemají, oni mají, jako kdyby tam bylo nic prostě, oni už myslí, že se rozplynou v nic. Já, jako, víte to, to ano, si dokážu ano. představit, jako co budou dělat v důchodu, nebo jakým způsobem. Jo, je blbý, že to mládež taky neučíme trošku, aby si byla schopná představit, že prostě stárnou. Víte, právě proto američtí sociologové týhle generaci těch mileniálů taky říkají lost generation, ztracená generace, protože ti lidé nemají životní cíl, nemají vizi. Oni, většina z nich, jsou tam výjimky, samozřejmě, vždycky jsou výjimky, ale většina z nich žije okamžikem, žije příštím dnem, oni nepřemýšlí dopředu, oni nepřemýšlí, co za rok, za dva, za tři, za 10 let, ne. A já když jsem se bavil s jedním známým mladým klukem, který mu je asi 35 a jezdí nákladem, nebo možná 36 už, jezdí nákladákem, tak jsem říkal, no a co budeš dělat třeba, až ti bude 65 a budeš muset jezdit. A víte, co mi řekl? Toho já už se vůbec nedožiju. No, jako oni nevědí, co, jako no, oni takhle neuvažujou, že by vlastně, že budou staří, že se toho dožít můžou. Ano. A že prostě co potom taky, že jo, jak vůbec, oni opravdu, tady úplně ta kontinuita, aby se vlastně koukali, aby prostě vlastně se starší generace si brali příklady, jak vlastně život jde, že jo, jak vůbec postupuje v čase, biologicky prostě, jo, že vlastně teď mě napadla takový úryvek, to bylo kdysi v nějaký, jak jsou ty kostnice, tak co jste vy byli, my jsme také, a co jsme my, budete vy také. Já jsem to viděl na náhrobku, ano. Vím, že je to jako jo, to je až trošku tak, přitažený, ale paní Věro, už mi začaly chodit SMSky. Jo, výborně, tak to je dobře. Takže já díky moc. Děkuji, že jsem mohla vás slyšet a přeju vám všechno dobrý. Hlavně já vám taky, hodně zdravíčka. A jsem moc ráda, že jste a že fungujete. Děkuji moc krát. Díky, naschle. A děkuji za tu zprávičku potom. Ano, pošlu vám ji, naschle. Tak já jsem, tak tady mi byly cikaly SMSky. Ano, už to začalo chodit. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Jmenuji se Miloš Pašek, jsem váš věrný posluchač i vašich hostů. Co se týče současné politické scény, stydím se za současnou politickou scénu i za současného prezidenta, nikoli za náš stát. Přeji vám mnoho pracovních úspěchů, pevných nervů a hodně zdraví. Volič SPD. Tak... Já neříkám o prezidentovi, že to je náš prezident, já vždycky říkám, že to je jejich prezident, protože mým prezidentem není. Takže máte pravdu a ono to, já doufám, že ten stát to vydrží, asi takhle. To, jo, protože, pane Miloši, ono je to opravdu velmi těžká doba za tyhle ty vlády, opravdu velmi těžká. Tak teď se mi snažil někdo dovolat. Než jsem to stačil na to klepnout, tak už to přestalo. Takže můžete volat, já si zatím vemu další SMSku. Dobrý večer, myslíte si, že je v pořádku, když pan Okamura řekl, že bezpečnostní složky, policisté a to dojenom dělali svoji práci, když mlátili lidi, že za to nemohou oni, ale ti nahoře? Děkuji, Radek z České Lípy. Já s tímhletím v tomto směru s Tomem Okamurou nesouhlasím. Já tvrdím jednu věc. Oni poslouchají rozkazy, ale nikdo je násilím nenutil, aby tuhle práci šli dělat. Takže ne, že za to nemohou,
mohou, protože se k té policii dali. Jo, takže ne se vším, co říká Tomio Okamura, souhlasím, on totiž tvrdil, hlavně proti Rakušanovi, protože to je minister, to jsou složky ministerstva vnitra, ale já tvrdím jednu věc. Ty policajti si vybrali tohle mlácení lidí ze své vlastní vůle. Takže já osobně k ním nemám vůbec žádnou omluvu. Je to jejich vina. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Tady je Milena z Německa zase. A mám aspoň jednu malý linka toho zprávičku dobrou. AFD přeskočilo zelený. Tak, tak to je výborný. Ano, to jsem neviděl. Děkuju. Tak to doufejme, že máme naději. No a jinak já jsem viděl video, jak v Německu protestují proti válce. Hodně veliká protestantní demonstrace tam byla. Ale rozdíl mezi váma je, že oni mají vlajky, ale to je všechno ve východním Německu. Kde ta vlajka je tak rozstříhá napříč a ta jedna je ruská, ta druhá je německá půlka. A s tím tady normálně běhají. Já si koupila už tričko s tím znakem. Jo. Tak jsem zvědavá, kde mě zabásnou. Tak ale oni... já tady lítám s tím tričkem normálně od toho pána, od toho vlýho pána a všichni na mě dělají takhle palce, tak nevím, jak by to bylo v Čechách, bych se to neodvážil. No, my jsme tady opravdu na tom hrozně, no. Jinak jsem vám chtěla říct, že tady ta pozemková reforma už začala, my musíme posílat všechny papíry přes počítač. Ano. Takže to museli o 3 měsíce prodloužit, protože to třetina lidí ještě neodevzdalo, ale už je 1 milion lidí, kteří to dali k soudu. Takže doufám, že to nějak spadne a že to pak spadne i u vás. A teď mám otázku. Mám otázku, já jsem dneska slyšela na Svobodném vysílači, že nějaký ten dobrovolník, který šel na Ukrajinu, že druhý český dobrovolník ho tam hrozně zbyl kvůli tomu, že někam dal na internet, že je to tam šílený. Neslyšel jste o tom, mě to prý je nějaký video? Já jsem to nejenom slyšel, já jsem to i viděl. To video najdu, já jsem to všude hledala. Já jsem to našel na YouTube nebo na Facebooku, nevím, já už si to nepamatuju, já tam brouzdám takhle. Ten český dobrovolník... ale já brouzdám taky, ale jak jste to, co jste tam zadal, to už nevíte. Ne. Hele, ten dobrovolník se jmenoval Matěj Bulíř a šel tam učit Ukrajince, jak se odstřelují, snajper. A viděl tam, jaký tam je strašlivý bordel, jak se tam krade, no a nemohl to vydržet, tak udělal to video, kde tam popsal to, co se tam děje a oni ho potom chytli, a bylo natočili to, jak ho tam strašlivě mlátějí. Jo, a dokonce tam bylo napsaný nebo řečený, že to není ani mlácení, ale mučení. A pak jsem dneska objevil další video, kde už je tam on, zase ten Matěj Bulíř už odmaskovaný. On byl v tom vojenském. Mm-hmm. A bylo tam jenom napsáno, Matěj Bulíř žije. Takže ho tam zmlátili, ale nezabili ho. Za to jsem se dočetl dneska, že už druhý dobrovolník, český dobrovolník druhý, padnul v ukrajinské armádě a že to měl být zdravotník. Ale já jsem dneska tady našla na americký nebo na anglický televizi a bohužel jsem ze starý doby, takže umím líp rusky jak anglicky. A tam chválej Čechy jednoho za druhým video a dokonce nějaká vaše firma vyrábí ty nafukovací tanky, viděli jste ano, to? Ano, vím, ano, vyrábí. Ježišmarja, pane Kapale, já mám strach, že to v Čechách nic nebude. Já jsem tam byla, ty lidi chodí s obličejem k zemi, nikdo se neusměje, nevím. A když se podívám, že na vás kouká 40 lidí, je mi smutno. Na nás nekouká 40 lidí. Ale já jsem se koukala v YouTube, tam je to dole. Jo, tady na to, tak na to, na ty YouTube. Nebo to nesouhlasí? Já nevím, já na tohle to nekoukám. Já tady vidím přihlášený posluchače na tom počítače přihlášený. Jo.
No a takže nás poslouchají hodně, hodně lidí a, jo, no a ale, jsou to, ale jsou to desetitisíce, jo. Takže... Stejně, jako když vidím, že no jo, co je ale 100 tisíc proti 6 milionů. No jistě, ano, přesně tak. A divné. To právě proto dělají všechno, proto, aby se tohleto, aby se tohleto utlumilo. Jinak na můžu tom YouTube... Můžu být trochu vošklivý. Na tom YouTube, prosím vás, tam na tom YouTube, no. Tam nemáme příjmy, jako přinosy, tam se dávají pořady jako archivní, jo? Ty už ne, co se ne, já to tady koukám na televizi a já vás tam slyším. Jo, tak to já nevím, já se v tomhle tom nějak nevyznám, no. Takže no, to nevím. To je jedno, ale já jsem vám chtěla říct aspoň nějakou perličku. Já jsem dneska slyšela, že přirovnávali ve vašich novinách paní Pávkovou, jak vy říkáte, nebo paní 107, jo? Že je podobná, že je jako princezna Diana. Krásná, nádherně oblečená. Takže pane Kapel, teď budu ošklivá. Tak doufám ale, že má zadek, jak stán, aby tam všichni mohli vlíst tyhle ty redaktoři. No, já nevím, já to jsem se na ní moc nekoukal, ale jí zasek jsem neviděl, no, ani potom netoužím. To přece není možný, jak tuhle tu paní můžou přirovnávat, no já no, nevím. Já nevím, ať mě někdo vysvětlí, proč ty lidi někteří jsou takový lehký. Ne, já vám to řeknu si takhle. Já tady mám knížku, dostal jsem ji od pana biskupa Timoteje. Napsal to německý novinář Ulkhoft, nebo tak nějak, oni ho zabili potom. A jmenuje se to Koupení novináři. A on tam popisuje v té knížce, jak ten tak jak ty, v podstatě ty globalizátoři a tyhle ty, co tahají za ty nitky, tak jak oni a korporace normálně si nakoupějí novináře, kteří musí psát tak, jak oni chtějí. A když se někdo proti tomu postaví, tak ho samotný ty noviny vyhodějí nebo zničí. Tady z Bildzeitung vyhodili teď všechny redaktory. Ano, a, tam právě tam popisoval. Teď já bych chtěla posluchačům doporučit film, který se jmenuje to Česky propaganda, Fabrika na souhlas, aby se na to podívali, protože to už je z první světové války a funguje to pořád stejně. No, já nevím, jestli ten film znáte. Neznám. Propaganda, firma na souhlas. Ne, fabrika na souhlas, tak. Velice zajímavé. Ono, tohle to se ví, já už jsem to tady říkal před řadou let. Tohle to, co se tady děje, tak je poslední fáze. A pracovali na tom ti ilumináti, se tomu říkají, nebo nový světový řád, nebo já tomu říkám, že jsou to ty největší bankéřský zločinci, ty největší firmy bankéřské, ty rodiny, tak ty pracují na to půl druhého století, aby zničili svět. A třeba tohle to má počátek, co se tady teďka děje v Evropě, tak to má počátek už ve 62. roce, kdy se sešli v Římě a pak vznikl ten římský klub a kdy se domluvili na tom, že ovládnou Evropu, protože Evropa jim vadila a ovládnou Spojené státy. No a podívejte se, jak jsou Spojené státy rozdělený teďka, jak tam pořád padají ty a vykolujou ty vlaky a hoří to tam. Vlaky a já nevím, co ještě. A no. Už se dokonce dva státy chtějí trhnout od Unie. Takže to je přesně to, co bylo naplánované a co se tady u nás děje. Bohužel... Doufejme, že se to nějak ještě... Doufejme. Že se to ještě nějak vrátí a že lidi... Já mám strach, že lidi začnou být unavený a že řeknou, že na to kašlo. Hodně lidí ale to říká. Tady mně to tak nepřijde. Tady mně přijde, že ty lidi tak nějak se probouzí. No, tak hlavně nechápu ve východním Německu teda, to vám můžu říct, to když vidím... Tam chodí každý pondělí na ty jejich procházky, jestli to znáte, oni jdou, to není jako demonstrace a tady se z toho můžou zbláznit. Oni jenom chodí, nic jim jo nedělají. Takže to je dobrý nápad. No dobře, abych dala prostor taky jiným posluchačům, takže mě moc, takže držte palce, já jsem se dneska tak radovala a vysvětlete posluchačům, kdo je AFD, aby to věděli. Oni to vědí. Jo, naši posluchači to vědí moc dobře. Jo, já jsem byla šťastná, jsem si říkala, vám to musím říct. No to je dobrá zpráva, takže, aspoň jedna. Tak jo, díky moc. Takže zatím naschle, nashledanou.
Ano, to je dobrá zpráva, že přeskočili Die Linke, to je levice, to znamená, že to jsou komunisti. Takový jakoby novodobí. Tak další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale, u nás na Klatovsku a Domažlicku jsou kupy, prodejny a úsedí je v Sušici a tam je manažerka a pán předseda a ty okrádej vedoucí prodejen a nikomu to nevadí. Hezký večer vám a paní Soně celému rádiu, vlastnicům přeje Jana Frčková z Klatov. Já jsem se někde dočetl, paní Jano, že ten kóp, že to byla bývalá jednota a teďka to vlastně Italové nějaký. A jinak tohle to se děje běžně. Tak jdeme na další. Dobrý večer, pane Kapale. Pouze tlak v parlamentu opozice ke svrnutí této sebranky nestačí. Vždy to převálcují 108. Proto je nutné spojenosti z ulice ze spoda a z parlamentu z hora a vyvíjet sousedený tlak na demisi této party vlasti zráců. Co bude potom je opravdu otázka, ale myslím, že to horší být už nemůže. Jinak nazývat Rakušanem video živého přenosu dezinformačním videem je vidět, že mají strach šmejdi. Váš věrný Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. Strach z nás mají, proto nás taky soudí a proto nás taky chtějí zlikvidovat. Protože z nás mají strach. Oni vždycky ti moci páni, kteří měli za úkol zničit ten stát, zničit život lidem, tak se těch lidí báli, protože jich je hodně. Tak další SMSka. Dobrý den, pane Kapale, váš archiv je velmi obsáhlý. Bylo by možné na vašich stránkách zveřejnit seznam všech pořadů, aby se archiv lépe prohledával, Pavel Masák sebou. Pane Pavle Masáku, není to možné, uvědomte si, že těch pořadů za těch 9 let, protože tam jsou i pořady z toho minulého rádia, takže jich tam máme asi přes 10 tisíc. Umíte si představit, kdo by to dělal a jak dlouho by to trvalo, kdyby se tam dělal seznam těch pořadů? Takže jedna rada. Když se chcete podívat na nějaký pořad, tak si tam vždycky zadejte, o čem to bylo, nebo jméno, nebo něco takového. A jinak seznam nějaké 10 000 pořadu, tak ono to je mezi 9 000 a 10 000 snad, říkal Martin Dukát, já přesně nevím, tak to se nedá nějak seřadit. To se nedá seřadit. Tak vám ještě telefon je poslední, protože už nám uplynul čas. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Václav od Plzně. Já vím, že už je málo času asi, ale já už jsem se pokoušel několikrát dovolat. A tak hlavně volám kvůli jedné věci. Mně se hrozně líbil výrok toho pána, který volal asi čtvrtý od konce a který nazval Rakušana dobytkem s fetovaným mocí. Ano. Jako to je nádhera. A dneska vyšlo video na Facebooku nebo na YouTube, to bylo od pana Ivana Smetany, to je KTV, a to je ten člověk, který to u toho muzea natáčel. A on dodal to video paní Vildumecové a ti dobytci na té první, jak tam seděl Rakušan s tou Tománkovou, tak vůbec se uvedli zdroj. A on na základě toho dneska natočil video a vyzval Rakušana k odstoupení a výborně to argumentoval. Doporučuju, najděte si to KTV na YouTube Ivan Smetana a dneska to vyšlo odpoledne. Dobře, děkujem. To je asi všechno. Děkuju a faním. Mějte se. Taky, naschle. Tak, vážení přátelé, teď se to teprve rozjelo a já vemu ještě poslední SMSku a budu muset končit. Zdravím, pane Kapale, co říkáte na to, že Vnitro prý zveřejnil jména a adresy uživatelů datových schránek? Tady to slavné GDPR neplatí? Nebo to je účel? Zdraví Fanda. A vše nejlepší k narozkám. Jsem také Březňák. Já jsem to, pane Fando, taky dneska zaznamenal, přečetl jsem si to, že opravdu oni zveřejnili všechny adresy datových schránek. No
Vůbec se nedivím těm 50 tisícům OSVČ, tedy těch živnostníků, kteří než aby si zřídili datové schránky, tak radši ukončili živnost. A já jsem přesvědčen o tom, že oni ty svý řemesla, protože to byli většinou řemeslníci, takže oni ty řemesla svoje budou dělat dál, ale jako melouchy a na černo. Takhle si tímhle nesmyslným opatřením stát přichází o peníze, o daně. A GDPR, prosím vás, na to už dneska vůbec nikdo nekouká. To byla zase jenom takový výkřik do tmy, aby buzerovali lidi, aby mohli buzerovat ty, kteří zveřejňují nějaká videa, jo, ale kašle se úplně na to. No a můžu vám říct, že i na našich stránkách, protože každý spolek to musí mít ze zákona hned při svým vzniku, tak my ho máme, ty datové schránky, a každý rok tam potom dávají, kdo tam na ty stránky chodí, takže na ty naše datové schránky, prosím vás, chodí šmírovat ministerstvo vnitra, pak tam chodí policie České republiky, chodí tam ten útvar, ten Národní centrála, co nás vystříchala, tomu říkám politická policie, a chodí tam verňáky. Takže tam šmírujou všechny tyhle ty úřady a já se vůbec nedivím těm lidem, že radši zrušili živnost. Jo, tady ten svět nás opravdu, a to je závěr dnešního pořadu, opravdu chce uvrhnout do naprostého područí, naprostého otroctví, bez jakéhokoliv soukromí, bez jakéhokoliv lidské hrdosti a slušnosti a bez jakýchkoliv svobod. To všechno se snaží ti mocipáni udělat s lidstvem a u našem případě s českým, moravským a slezským národem. A my se tomu nedokážeme bránit. Bohužel nedokážeme. Takže, vážení přátelé, to bylo z dnešního pořadu všechno. Já se s vámi loučím a přeju vám všechno dobré. Dobrou noc.